Tak, zdravím. V tomhle videu vám ukážu, jak vytvořit videosoubor ze sekvence obrázků v programu Premiere Pro, konkrétně v CS6, ale věřím, že to bude dost podobný i v novějších verzích. Tak, po spuštění programu si vytvoříme nový projekt, testovací projekt, bude jeho jméno a jeho umístění na disku bude někde v nové složce projekt test, kterou si takhle umístím někam a sem vytvořím teda soubor zdrojový pro CS6 premiéru, který má přímo Proj a nějaká složka se zdrojema pro preview. Tak hned potom, co ten projekt mám vytvořený, mi to po mně chce vytvořit novou sekvenci, neboli teda timelineu, která se bude exportovat. Těch video timeline tam může být víc v jednom projektu, ale aspoň jedna tam musí být přítomná. Tak, teď jde o to nastavit video atributy k té sekvenci, takže se můžeme odrazit od nějakého presetu, který je třeba tady HDV v této složce, nebo můžete mít už přednastavený preset v custom. Já teda s váma se projdu, jak to vytvořit, protože to je jeden z pár kroků, který vám tady ukážu. Takže jakmile si tady nastavíte nějaký odrazový můstek, jakože 1080 i25 například, nebo P si můžeme dát, to je jedno, protože tohleto nastavení dost ještě jako si přizpůsobíme. Tak, aby se nám odemkly tady nějaký šedivý políčka, tak si v editing mode dáme custom, a čímž teda se nám zpřístupní tyhle ty volby, jak už jsem řekl. Nejdřív teda nějaká snímková frekvence, která je teda pro Evropu samozřejmě 25 snímků za sekundu, takže takhle, pokud máte třeba v Máje animovaný jinou sekvenci, tak si ji tady nastavíte jinak. Full HD má 1080 a 1920 na 1080, vidíte 16:9 poměr stran, takže to sedí, a čtvercové pixely je potřeba nastavit. Potom vypnout tady prokládání snímků, to se mi taky povedlo, a to je tak jako za video všechno, audio neřešíme a preview mod vlastně asi taky úplně řešit nemusíme. Preset si teda můžeme uložit, abyste tohleto dělali jenom jedenkrát. Tak, Full HD 25 fps, to je skvělý název. Tak, ty si mi presety načtou znovu a už uvidíme, že v custom tady na ten preset mám předvybraný. Tak, sekvenci ještě, testovací sekvence, bude její jméno, OK. Tak, vytvoří se mi teda náhled na testovací sekvenci tady, já tam dal vykřičník, to je skvělý. Takže timeline pro testovací sekvenci, pokud sekvencí bych tam měl víc, tak bude otevřených víc, tak tady budou takhle záložky na tomhle místě, kde je s ním myší. Tak tu sekvenci přejmenuju, pravým tlačítkem na ní kliknu a umažu vykřičník. Je důležitý teda být překliklej do seznamu projektu, abych to tady takhle viděl a mohl to přejmenovávat. Další věc, co tady v tom projektu můžu vytvářet, je třeba složka ve volbě bin, a nebo nějaký další objekty, ale to se teďka ukazovat nebudeme. Tak, teďka bych si představoval, že si sem naimportuju nějaký obrázek, na kterém můžu ukázat, třeba tady pejska, jak běží, na kterém můžu ukázat, co se stane, když naimportuju nějaký obrázek, který není ve Full HD nebo video. Tady ten má 640 na 253 pixelů. Jak vidíte, tak jo, občas mě teda nekoukám, asi jsem tam zatrhl, že už to nikdy nechci vidět. Občas se to zeptá, jestli tu kompozici chci předělat na rozlišení toho prvního zdroje, který se tam naimportuje. Ale pokud děláme Full HD video a máme tam nějaký menší obrázek, tak vlastně o to ani nestojíme. Co je dobrý na tomhle obrázku je, že můžu ještě ukázat, jak se to zvětší na full screen. Pravým tlačítkem kliknete v timeline, dáte Scale to Frame Size. Tak, teďka to teda je v horší kvalitě roztáhnutý, ale máme to přes celou kompozici tady takhle vidět. Tak,
Timeline funguje klasicky mezerový pustíme, můžeme trvání tohoto snímku zkracovat a prodlužovat. Tak, a to všechno sedí správně. Tak, importujeme si nový soubor, teďka už teda tu sekvenci, co máte někde připravenou. Já ji teda tady mám připravenou. Tak, kliknu na první frame té sekvence, dám image sequence, aby mi to teda spojilo ten jeden obrázek té sekvence do video souboru, nebo aspoň tak se to bude jakoby chovat interně, jinak je to furt jenom sada jednotlivých obrázků. Tak, mám to tady naimportovaný, defaultně se mi tam vloží asi ta FPS, ta snímková frekvence, kterou mám tu kompozici. Pokud byste tohleto chtěli upravit, udělá se to při stisknutí pravého tlačítka na tu sekvenci a dáte interpret footage a tady si to můžete teda před vybrat, jak rychle se tam budou vyměňovat jednotlivý obrázky z té sekvence. 25 FPS se mi líbí a já si to teda drag and drop můžu přetáhnout do timeliny. Tak, takže teďka mám pejska a potom tu naimportovanou sekvenci. Skvělý. Nějaká reklama tady, nebo co to je? Jestli to teda taky vidíte, jakože asi vidíte, nevím. Může to zmizet? Dobrý. Tak, ještě bych vám mohl ukázat prolínačky, to jsou třeba v efektech, takže dáme, jak ono se to jmenuje, myslím, že audio prolínačka se jmenuje jinak než video prolínačka, takže Cross Dissolve je prolínačka pro video, takhle to tam přetáhnu, teď se mi to úplně povedlo. Tak. Takže tady nějaký objekt té prolínačky, já to ještě zkusím jednou. Tak, jestli to prolne, dvojklikám na ten nápis Cross Dissolve, si můžete tu prolínačku ještě upravovat. Skvělý. Kdyby to bylo video, tak je to na pomezí těch dvou zdrojů, takhle to mám rovnou, že to zasahuje do toho videa, protože tady není co natahovat, protože to není video u toho obrázku. Tak, a audio prolínačka je nějaký exponential fade. Když napíšete do vyhledávání fade, tak vám to najde a funguje to úplně stejně. Drag and drop to přetáhnete do timeliny. Tak, pejska dáme pryč, protože ten tam vlastně moc nepatří. A teďka si teda vyexportujeme tuhletu sekvenci s tím, že bych chtěl nějaký černý místo, třeba 10 frameů na začátku a potom na konci taky dejme tomu 10 frameů, takže do 15. Tady podle toho se orientuju. Tak, teďka roztáhnu tuhletu věc, která mi určuje začátek a konec toho exportu a můžu jít do File, Export a Media. Tak, teďka buď si to nastavím a vyexportuju, nebo si to nastavím a pošlu to do jiného programu, který se jmenuje Adobe Media Encoder, který nám umožňuje exportovat víc videí najednou. Takhle já, když kliknu na export, tak se to rovnou začne exportovat a já s tím nemůžu dál pracovat s tímhle programem. Tak, jak nastavit teda ještě jednou ten export, takže nebo ještě jednou říkám kvůli tomu, že už jsem tam nějaký video nastavoval, ono by mi možná mohlo pomoct tady si zakliknout Match Screen Setting, ale hezky se tam nastavíme celý růčo, ono ten kodek taky to možná vybere nějak automaticky a to nechcem. Tak, formát dáme H264, presetů tady je hodně, což je skvělý a dokonce tady můžeme najít YouTube nastavení, když budeme trpělivě klikat chvíli. YouTube HD 1080p 25 je to, co chceme, ještě se můžeme zkontrolovat tak, že vlastně tam máme Full HD rozlišení, tady vidíme 25 snímků za sekundu, skvělý, prokládání progresiv, což je to, co chceme, taky čtvercový pixely, skvěle, všechno se mi líbí a potom teda bitrate, který je minimálně v tom roce, co vyšel tenhle program, taky správně nastavený na 8 megabitů za sekundu. Pokud bychom to neuploadovali, ale používali na projekci, tak to číslo můžeme dát i vyšší. Tak a
to je teda všechno správně nastavený a můžeme rovnou exportovat. Jo, počkej, ještě, kam se to uloží, že jo, a jak se bude jmenovat, to je tady v tom output name. Když na to kliknete, tak máme název a lokaci. Testovací sekvence, export. Tak, teďka si chvíli počkáme, já si zatím najdu tu lokaci tohodle. Tady vidíme, že to je rozpracovaný, tak už se to dojelo a máme tam ten soubor testovací sekvence, dvojklik a už to letí. Tak to je celý, co jsem vám chtěl ukázat, takže díky a já to vypínám.